Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Tak vás vítám na mši svaté, přeju vám dobré ráno. Se jmenuji Láďa Herián, nejsem biskup, ani asi nebudu, ale když tak tady je oblečení pro svatého Mikuláše, to jsem tady jednou hrál, tak my to mohli zjít. Tak my slavíme dneska svátek křtu Páně. Viktor Hugo, slavný spisovatel, tak řekl jednu takovou větu zajímavou, že melancholie je radost ze smutku. A ta věta vyjadřovala, si myslím, takový pocit před stolety konečně osvobození se od té náboženské zátěže, osvobození se od Boha. Kdy ale bude pak jenom opravdu asi melancholie jako radost, což je takové zvláštní, divné, a myslím si, že v té dnešní době, že to takové, může to být takové podobné, že do té doby jakési skepse a nedůvěry v budoucnost, když se třeba lidé, kteří přemýšlejí, tak se třeba někdy někteří vyžívají v takové té skepsi. Ale do toho zní ten hlas, který dneska budeme slyšet, ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. A ten hlas, to je hlas každému z nás. Do té skepse zní hlas radosti, optimismu a naděje, která pramení z toho, když se otevřeme Pánu Bohu a když s ním svůj život žijeme. A dneska se společně chceme s ním setkat, tak já vás vítám a každému z nás přeju, aby se nám to povedlo. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často to řeším. Když hledím slovy skutky jim a jeho nás zvámovat, je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží Pana Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u vás přimlouvali. S
Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi slavnostně prohlásil, že Kristus je tvůj milovaný syn, když na něj při křtu přece Jordánu sestoupil Duch Svatý. Dej, ať všichni, které jsi přijal za syny a dal jim nový život z vody a z Ducha Svatého, zůstávají ve tvé lásce. Skrze tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Čtení z knihy proroka Izajáše. Toto praví Hospodin. Hle, můj služebník, kterého podporuji, můj vyvolený, v něm jsem si zalíbil. Vložil jsem na něj svého ducha. Národům přinese právo. Nebude křičet, nebude hlučet, nedá se slyšet na ulici. Nalomenou třtinu nedolomí, doutnající knot neuhasí, věrně bude ohlašovat právo. Nezeslábne, nezmalátní, dokud nezaloží na zemi právo. Na jeho nauku čekají daleké kraje. Já, Hospodin, jsem tě povolal s láskou. Vzal jsem tě za ruku. Chránil jsem tě a ustanovil tě prostředníkem smlouvy lidu a světlem národů. Abys otevřel oči slepým. Abys vyvedl vězně ze žaláře a z věznice ty, kteří bydlí ve tmách. Slyšeli jsme slovo Boží. Hospodin dal požehnání a pokoj svému lidu. Hospodin dal požehnání a pokoj svému lidu. Vzdejte, Hospodinu Boží synové, vzdejte Hospodinu slavu a moc. Zdejte Hospodinu slavu hodnou jeho jméno.
Čtení ze Skutků apoštolů. Petr se ujal slova a promluvil. Teď opravdu chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě, že je mu milý ten, kdo se ho bojí a dělá, co je správné. Izraelitům poslal své slovo, když dal hlásat radostnou zvěst, že nastává pokoj skrze Ježíše Krista. Ten je pánem nade všemi. Vy víte, co se po křtu, který hlásal Jan, událo nejdříve v Galileji a potom po celém Judsku, jak Bůh pomazal Duchem Svatým a mocí Ježíše z Nazareta, jak on všude procházel, prokazoval dobrodění, a protože Bůh byl s ním, uzdravoval všechny, které opanoval ďábel. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš přišel z Galileje k Jordánu za Janem, aby se dal od něho pokřtít, ale on se bránil a říkal: já bych měl být pokřtěn od tebe a ty přicházíš ke mně. Ježíš mu však na to řekl: nech tak nyní, neboť je třeba, abychom zcela splnili Boží vůli. I vyhověl mu. Jakmile byl Ježíš pokřtěn, vystoupil hned z vody a hle, otevřelo se nebe a viděl Ducha Božího jako holubici, jak se snáší a sestupuje na něj. A z nebe se ozval hlas: to je můj milovaný syn, v něm mám zalíbení. Slyšeli jsme slovo Boží. Moje kázání. Tak já vám řeknu, co mám tady na tom papírku napsáno. Dobře, děkuji. Když vás tady vidím, tak jak jste oblečeni do těch krojů, jak máte takový krásný výraz v těch tvářích, tak mi potvrzuje jednu takovou věc, kterou si myslím. Je totiž pracuju se studentama a potom tady pod divadlem je nízkoprahový klub, kde pracujeme s dětma tady z ulice. A myslím si, že při tom všem, že často slyším takovou otázku, třeba nevyslovenou, ale mnohdy i vyslovenou, co je vlastně smyslem života. A podle mě smyslem života, možná to bude znít divně, ale podle mě smyslem života je služba. A to, jak jste oblečení v těch krojích a jak vlastně tím vyjadřujete, kdo jste a oč vám v životě jde, tak si myslím, že jakýmsi způsobem chápete, co jsem teďka řekl. My jsme totiž slyšeli v tom prvním čtení, že Pán Bůh posílá svého služebníka. Pán Ježíš jedinou definici, kterou o sobě v evangeliu říká, tak je: já jsem ten, který slouží. A služba, to není něco, co je negativní. Dneska, když se řekne služebník, tak to dneska to zní tak negativně. Tak divně vlastně nějak, že by měl být služebník někdo. Ale přitom služba, tak jak ji chápu a jak ji chápe podle mě Písmo svaté, tak je dar. Když někdo objeví
že smyslem života je sloužit, dát život druhým. Jakmile to někdo objeví, tak je to jeden z největších životních objevů. Jakmile někdo objeví, že služba je charisma, tak je to jeden z objevů, který ho řadí do té velké řady služebníků božích. To služebník boží, Eved Adonai, je titul, který patří na prvním místě jemu, našemu pánu, ale potom třeba taky paně Marii, ta řekla, jsem služebnice páně, Mojžíš, služebník boží, že i my se jaksi zařazujeme do té krásné řady služebníků božích. Jaký ten služebník je, jsme slyšeli v tom prvním čtení. To máme. Je to tady, to máme. Prostě služebník, který, jak se člověk stává služebníkem. Slyšeli jsme, vzal jsem tě, pohlédl jsem na tebe s láskou, vzal jsem tě za ruku, poslal jsem tě, chráním tě a jsem s tebou. Jestliže je to tak, jestliže jsme ve službě takového pána, pak můžeme být skutečně jako ten služebník, který je popsán v té knize proroka Izajáše a ten obraz, který Ježíš skutečně plně uskutečnil, tak ten služebník je především služebníkem nenásilným. Nalomenou třtinu nedolomí, doutnající knot neuhasí, tak ho potom cituje i svatý Matouš ve svém evangeliu. Jestliže jsme nenásilní, jestliže jsme mírní, tak to je, nenásilí je vlastně tou největší silou. Jak může být člověk nenásilný? Nenásilný může být jedině ten, jehož silou je Hospodin, který je opřen, zakotven v něm. A proto může být nenásilný. Proto se nepotřebuje prosazovat svou silou. Proto ví, že nemá co ztratit. Proto nenásilný člověk může být především milosrdný, velkorysý, přijímající, otevřený, protože mu svým způsobem nemůže nic ublížit. Jestliže je člověk arrogantní, pyšný, nemilosrdný, bezcitný, takový člověk je, si myslím, takovým vždycky proto, že se o sebe bojí, že se potřebuje on nějak prosadit, že si myslí, že by něco ztratil, kdyby nebyl macho. Nenásilný člověk ví, že věci, které se dějí kolem, že on není jejich pán, že život se děje jaksi nezávislé na něm, že není to on, kdo určuje běh věcí. Nenásilný člověk je jako Ježíš služebníkem neužitečným. Říká Ježíš úžasná, osvobozující slova, až jste udělali všechno, co jste měli, řekněte si, jsem služebník neužitečný. Protože to mě osvobozuje od toho, co dělám, abych nakonec byl nad tím a věděl, že já nejsem toho pánem. A že pánem je někdo jiný. To je úplně super totiž, to je úplně nádhera. Takové nenásilné postavy máme kolem sebe, takových máme kolem sebe hodně. Třeba včera tady byl pan kníže Schwarzenberg, nechci dělat tady nějakou agitaci, ale jenom třeba, to je totiž jedno, jako asi co kdo podporuje, že jo. Ale mně se prostě líbilo, jak třeba při té volbě před rokem, jak on se nebránil násilím tomu všemu, co se na něho válilo. On byl prostě nad tím. Vždycky se jenom tak usmál do té kamery. Protože je zakotvený něčem úplně jiném, jo. Třeba já jsem říkal, že dělám tady v tom nízkoprahovém klubu. Tady chodí děti, které nemají nic společného s kostelem. A hráli jsme teď v úterý fotbálek a jeden kluk, my nemluvíme sprostě tam. Jo? Musí tam přijít nezhulení marihuanou nebo neopilí a nemluvit sprostě. To jsou víceméně jako dvě jediná pravidla hlavní. No a jeden kluk hrál ten fotbálek a teďka prostě dostal gol, že jo, tak začal sprostě nadávat. A ten druhý kluk, který hrál s ním,
mu říká, takový 15-letí puberťáci, jak to mluvíš, tady jsi v domě božím. Ale ten kluk nechodí do kostela. Ale jenom mi to ukazuje, že v každém člověku, v jeho hloubce, já věřím tomu, že je potřeba tady toho nenásilí. I v těch zemích, kde se válčí, tak lidé netouží po válce, ti normální, ale touží po klidu a míru. Jo? No a tak takový nenásilný služebník, tak jak on působí potom navenek? Tady jsme říkali, četli z toho, z té knihy proroka Izajáše, povolal jsem tě s láskou, vzal jsem tě za ruku, chránil jsem tě a ustanovil tě prostředníkem smlouvy mezi tebou a lidem. Já si myslím, že každá nenásilná postava, ať už nábožensky inspirovaná nebo ne, tak je třeba takový Gandhi, ne? Tak je takový člověkem, který je prostředníkem mezi tímto světem a nebem. Který je prostředníkem, protože působí smíření. Já vím, že to třeba může vypadat naivně, to, co říkám. Ale myslím si, že není jiné cesty. Já vím, že někdo by řekl, no tak když po mě někdo bude střílet, tak to se mám nechat zabít. Jo, vždycky se dá říct na všechny věci nějaké když, nějaká námitka. No ale nakonec Ježíš se zabít stejně nechal, že jo. Ale tak to je takový největší cíl. A tak se takový člověk stává světlem. Je jiný než ti ostatní. A no i vy jste jiní než ti ostatní. To je fakt krásné se na vás dívat. No. Tak to bych řekl třeba k tomu prvnímu čtení a ještě k tomu druhému. No, které přeskočím, ale k evangeliu, které, tak ono se váže k tomu evangeliu, že jo. O Ježíšově křtu. Že teď si zkusme představit, na jedné straně Jan Křtitel, který tam křičí plemeno zmí, sekera je přiložena ke kořenům a tak dále. A teďka za ním přichází onen služebník, jak jsem ho tady představil, ústy proroka Izajáše. Můžeme si říct, třeba lidé řeknou, proč vlastně Ježíš se nechává pokřtít? Prostě proč potřebuje Ježíš křest? My máme tak trošičku problém v češtině, protože to slovo křest je od slova Christos, od slova Kristus, to znamená pomazaný, že jo? Ale řecký křest, o kterém se tady mluví, se řekne baptisma. A to je obmytí. Existovalo rituální obmytí, jestliže člověk si přece vzal něco, že jo? I lidé, kteří třeba nevěří v Boha, tak mají své rituály. Rituály jsou hrozně potřeba. Že jo? I skauti mají své rituály, i třeba ti nekatoličtí nebo nekřesťanští. Rituály jsou hrozně potřeba a je potřeba třeba i fyzicky vyjádřit to, že chci začít něco nového. Že jo? Tak Jan ty lidi obmýval v té vodě. No a že jo, tak o tento křest se jedná. A teďka přichází za ním ten nenásilný služebník, který vyzařuje pokoj. Přichází se od něho nechat pokřtít. A vidíme, že Jan ho nechce nechat pokřtít, protože jak si uvědomuje, koho má před sebou. A následuje tady ten zvláštní dialog. Já bych měl být pokřtěn od tebe a ty přicházíš ke mně. A Ježíš na to říká, nech tak nyní, neboť je třeba, abychom zcela splnili Boží vůli. A to jsou hrozně krásná slova. Když bychom to četli řecky, já jsem specializací biblista, tak já ty texty znám i řecky, třeba některé, tak jak to bylo napsáno v originále, tak tam je úplně přesně tam řečeno, nech tak nyní, neboť je třeba, abychom naplnili veškerou spravedlnost. Pázandy kajozínen. Co to je spravedlnost, o které tady Ježíš mluví? Do češtiny to přeložil ten překladatel, zcela splnili Boží vůli. Ježíš bude mluvit o spravedlnosti v Matoušově evangeliu neustále. Kousek dál potom řekne,
Blahoslavení hladovějící a žíznící po spravedlnosti, neboť budou nasyceni. Pak řekne, blahoslavení pro následování, pro spravedlnost, neboť jejich je království nebeské. Pak řekne, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákonníků a farizeů, jistě nevejdete do Božího království. A nebo dál řekne, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. Tak co to je ta spravedlnost, o které se tady mluví a kterou Jan Křtitel i Ježíš spolu mají naplnit? Spravedlnost v tomto smyslu je Boží vůle spasit každého člověka. Kdybych měl víc času, tak by vám to ilustroval víc, ale tak to stačí, když to takto řeknu. A jestliže Ježíš i Jan Křtitel jsou ve službě stejnému Božímu plánu, stejnému Božímu záměru, tak pak nic nebrání tomu, aby Jan Ježíše pokřtil. Nejde tady o to, kdo je větší a kdo je menší. A i my stojíme v tomto plánu. My stejní služebníci jako Ježíš. Stojíme ve stejném plánu Boží spásy, jaksi Božího záměru být přítomen v tomto světě a takto tento svět zachraňovat. A proto je hrozně důležité, abychom ve svém srdci slyšeli to, co slyší Ježíš, když vystupuje z vody. Ty jsi můj milovaný syn. V tobě mám své zalíbení. Já jsem byl teď na večeři, v úterý jsem byl na večeři u jedněch lidí, které jsem, tu paní jsem křtil, asi před 5 lety. Ne, vlastně blbost, ne, já jsem ji nekřtil. Jsem ji vlastně, ne, to jsem si poplet, ale sezdával jsem ji jako s tím pánem a křtil jsem jim dítě potom a teďka ještě druhé dítě jim budu křtít. No a já jsem byl u nich na večeři. A ta holčička, oni mají jednu asi 3letou, no a jednu teďka asi půlroční. A když jsme tak večeřeli, ta starší holčička tam s toma byla, pak teda už musela jít spát. No a ta mladší spala, to ještě maminka kojí. Jo? A teďka najednou se ozval z toho pokojíku nářek. No tak maminka vstala a šla pro ní. A teď ji přinesla a ona byla ještě taková rozespalá a teď se dívala, kdo to tam sedí. A teď jsem viděl, jak ten táta a jak i ona, jak oni všichni na ní zírali oba a jak říkali, Karolínko, Kájuško, úplně s jakým zalíbením na tu holčičku hleděli. Dovedete si to představit, ten moment, kdy rozespalá holčička mžourá a usmívá se. A oni ji vidí, přestože šla spát třeba před 2 hodinama, tak ji teďka vidí a s takovým zalíbením a láskou se na ní dívají. A já věřím, že daleko silnější je to, když říká Hospodin Ježíšovi, v tobě je moje zalíbení. A při křtu, to je moment, kdy to Hospodin říká každému z nás, v tobě je moje zalíbení, proto jsi křesťan, proto jsem si tě vyvolil, proto tě posílám. Tak ten hlas, ten potřebujeme neustále s ním být v kontaktu, neustále vědět, že prostor kolem nás není prázdný, ale že je vyplněn milujícím pánem, který se na nás dívá se zalíbením, jehož tvář září, když nás vidí, ať Hospodin nad tebou rozzáří svou tvář, říká Áronské požehnání. A v síle této skutečnosti Ježíš potom se vydává na svou cestu. Když vidí zástupy, bylo mojich líto, protože byli jako ovce bez pastýře. O kousek dál, když vidí zástupy, bylo mojich líto, že by měli odejít hladoví a padli vysílením. O kousek dál, když vidí 2 slepce, pohnut soucitem, je uzdraví. Je to nenásilný spasitel, plný milosrdenství a slitování, který je
ale zároveň pevný, protože toto je můj milovaný syn. A když bychom četli evangelium dál, tak přijde ďábel a bude ho testovat. OK, ty jsi syn Boží, jo? Tak udělej to a to. Ale Ježíš zůstane pevně zakotvený v té své cestě. Každým slovem, které vychází z Božích úst, nebudeš pokoušet Hospodina, jenom jemu budeš sloužit. A tak končím to svoje povídání, abychom věděli, že jsme my v podobné situaci jako náš Pán, abychom vytrvali v té své cestě, která je ta nejkrásnější. A nakonec vám řeknu jednu báseň od Ivana Martina Jirouse. Neplavil jsem se po mořích a přece sedím v lodi. Nade mnou nebe, ve mně hřích, dva věrní lodi vodí. Na místo stěžně styčen kříž, a tak věřím, že mě něžně nad vodou podržíš. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrození nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe, ze Ducha Svatého, přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dům Poncia Piláta, byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a Dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchu. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Nebeský Otče, tvůj zákon je zákonem pravdy a lásky. Obracíme se na tebe se svými prosbami, abys nám dal odvahu a sílu žít jej v našem každodenním životě. Prosíme tě, dej, abychom pravdivostí vlastního života ukazovali na tebe nejvyšší pravdu. Abychom zůstali věrni tvému slovu i skautským ideálům. Abychom si uvědomili, že každou pomocí bližnímu sloužíme tobě nejvyšší lásce. Abychom jako bratři a sestry dokázali prožívat, že jsme děti jednoho Otce. Abychom uměli naslouchat každému člověku a přijímali jej s úctou k jeho jedinečnosti a neopakovatelnosti. Abychom si vážili veškerého stvoření i výsledku lidské práce a chránili život od začátku až do jeho přirozeného konce. Abychom měli úctu ke všem autoritám, které jsou nám podle tvé vůle ustanoveny. Abychom prožívali radost, která vychází ze smíření s tebou i se všemi lidmi. Abychom rozumným užíváním stvořených věcí přispívali ke zmírnění chudoby ve světě. Aby naše myšlení, slova i skutky byly vždy v souladu s tvým zákonem lásky. Přijmi, Otče, všechny naše prosby, které... Pane, prosíme tě za Jiřího Reinsberga, význačného kněze a příkladného skauta, který právě před 10 lety odešel na věčnost.
Přijmi, Otče, všechny naše prosby, které ti předkládáme, s důvěrou ve tvoji pomoc. Dej, ať nikdy nesejdeme z cesty, kterou jsme svým skautským slibem nastoupili a která vede k tobě, skrze Krista, našeho Pána. Aby Bůh přijal oběť své církve. Bože, náš nebeský Otče, slavíme den, kdy jsi nám zjevil, že Kristus je tvůj milovaný syn a jeho křest v Jordánu nám připomíná, že přišel smít hříchy celého světa. Přijmi naši účast na jeho oběti, abychom se ti i my zalíbili celým svým životem. Skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi, z hůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť když byl Ježíš pokřtěn v Jordáně, podivuhodnými znameními si nám zjevil tajemství jeho života a poslání. Slyšíme tvůj hlas z nebe a věříme, že Ježíš je tvé slovo, které žije mezi námi. V podobě holubice vidíme sestupovat tvého ducha a poznáváme, že Ježíš je tvůj Kristus, tvůj služebník, kterého jsi svým duchem pomazal na kněze, proroka a krále, aby chudým zvěstoval evangelium. A proto se připojujeme k chvále, kterou ti vzdávají nebesa a zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, třikrát svatý, zásobu všech pán. Svatý, svatý, třikrát svatý, zásobu všech pán. Postavka kůjící, jak měle kálby, zásobu všech pán. Svatá, zásobu všech pán. Svatá, zásobu všech pán. Svatá, zásobu všech pán.
Pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvěti. Ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti zdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé zkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého Syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžem ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vejď ji do dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Dominikem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli tvém slitování. Přijme do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s tými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen si na nebesí, posvěc jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkově. Ten hodně nevíc, ty hledat svůj tvář.
Děkujeme ti, Bože, že jsi nás nasytil svátostným pokrmem a pokorně tě prosíme. Dej, abychom se směli nazývat a skutečně byli tvými dětmi a věrně poslouchali tvého jednorozeného syna, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.